Slunečná druhá májová sobota přivítala účastníky již 39. ročníku veterán rally Křivonoska. O tom, že je soutěž velice oblíbená, svědčí i počet zúčastněných strojů. Rally probíhalo v několika kategoriích. Vozidla vyrobená do roku 1945, motocykly poháněné řemenem a kategorie pro motocykly značky ČZ. Na startu samozřejmě nechyběl ani 24členný tým z jičínského Veterán Car klubu. Dva krásné automobily přivezl známý čínský renovátor Jan Zápotocký. Zvláště jeho Renault IM budil zaslouženou pozornost. Ale ani pěkně zrestaurovaná Tatra 11 z roku 1926 nezůstávala pozadu. Ještě poslední přípravy před startem a můžeme vyrazit. Jen si zkuste sednout na 100 let starý motocykl Sansou Pup poháněný řemenem a ujet 80 km. Právě jezdci na řemenových motocyklech sklízeli u diváku největší obdiv. Už jen proto, že někteří se jen tak nevzdali a do cíle svůj stroj doslova dotlačili. Délka tratě byla 80 km, pro motocykly na řemen a pro automobily do roku výroby 1920 asi 40 km. Start byl v autokempu Křivonoska a cíl první etapy byl v Bechyni. Jedna z největších zastávek byla v Muzeu historických vozidel a staré zemědělské techniky v soukromých prostorách v obci Pořežany. V každém případě, jak účastníci soutěže, tak i přihlížející milovníci historických vozidel si přišli na své. A proto se jen můžeme těšit na příští ročník a kulaté narozeniny.